Tak jako další, poslední ze série Artifact 2017. 18. Už teda to balení je kapku jiný, už je tam jenom 8 balíčků. Ale doufám, že budeme pokračovat v trendu tahání pečů z těchto sérií. I když ti 28 jsme peč nevytáhli, tak ti další už opět byl, takže bilance je vysoká. Dají se tam najít super karty, jako třeba Honored Members, podepsaný Hardsign karty, které jsou úplně nádherný. Takže Alexander Benbeck, Nathan MacKinnon, Rukíčko, Brock Bowser, i když to základní, tak krásný limit 444/999, jméno, který určitě neurazí. Kartonek a Tuukka Rask. Jaden Schwartz, Frozen Artifact, Matt Zuccarello pro New York Rangers. Gratulace Rangers prvnímu tíku. Kartonek a Drew Doughty. Claude Giroux, Shea Weber, Jack Eichel, verze Orange, limit 26 z 55, takže gratulace do Buffalo, kartonek a Tyler Seguin. Oliver Ekman Larsson, Rokíčko, Ruby verze, Christian Fischer, 044/399 pro Arizonu, kartonek, Evgeni Malkin a Dylan Larkin. Gustav Nyquist, Rokíčko, Redemption, podepsaný Rokíčko, číslo 20, to by mohlo být slušný jméno, i když samozřejmě už je to číslo 20, tak to nebude jedno z těch nejlepších, ale musím se teda podívat do checklistu na to, kdo to je. Aaron Ekblad a Logan Couture. Daniel Sedin, Corey Crawford, Dual Jersey, limit 11 z 125, opět gratulace do Chicaga, jsou prostě krásné karty tohleto, a John Carlson,
Jason Speca, Ivan Provorov, Rookie Redemption pro Pittsburgh, Kartonek, Mats Zuccarello, Poslední peklík. Bohužel opět karton, takže tohle série bez patch karty. Škoda, škoda, škoda. Ryan O'Reilly. Johnny Brodzinski. Rokíčko pro Los Angeles. Kartonek. Pavel Zaka. A Erik Stahl. Já se teda rovnou podívám na to, kdo je na té Redemption kartě. I když mi to bude asi chvíli trvat, jelikož už nahrávám ty videa. Tak jo, set checklist, Rookie Redemption, číslo 20. Jane Kuokainen. Takže Redemption karta pro Carolinu. Je to Jane Kukoainen. Takže gratulace Karolajně. To byly teda artefakty. Takový opět průměrný, si myslím. Žádný monster hit. Když krásná paralelka Jacka Eichla. Za chvíli Rocky Anthology.